Ahoj, lidé dobří. Pokračujeme ve čtení o Dášince, a to kapitolou Jak se fotografuje štěně. Řeknu to rovnou. Špatně. A vyžaduje to krajní trpělivosti od štěněte i od fotografa. Dejme tomu, slunce zasvítí na dojemnou scénu štěněte žeroucího z misky. Člověk se tryskem řítí pro fotografický aparát, aby zvětšnil tento působivý výjev ze života štěněte. Nežli se vrátí s aparátem, je miska ovšem prázdná. Honem naleje Dášince ještě jednu misku mlíčka. Káže fotograf a jo takhle. Honem nalejte Dášince ještě jednu misku mlíčka. Káže fotograf a s náležitou odbornou rychlostí nařídí expozici a zaostří objektiv, zatímco se Dášenka hrdině dává do druhé misky. Tak, teď je to pěkné, vydechne fotograf a v tu chvíli zjistí, že zapomněl dát do aparátu film. Než jej tam vloží, sežere Dášenka druhou misku mléka. Dejte jí ještě jednu, káže fotograf a honem zaostřuje. Jenže Dášenka si vezme do hlavy, že už nebude a nebude žrát. A že prý ne. Marné jí domlouvat. Marné jí strkat nosánek do mléka. Nechce a basta. S povzdechem odnáší fotograf svůj aparát domů a Dášenka, vědoma si svého vítězství, jde nyní spořádat třetí porci mlíčka. Dobrá, po druhé už je člověk lépe připraven a má nabitý aparát po ruce. Sláva. Teď si Dášenka ve svém rajdění na chvilku sedla. Teď honem zaostřit a v ten okamžik, kdy stiskneš spoušť, štěně sebou mrskne a je to tam. Pokaždé sebou mrskne, když cvakne spoušť a odletí rychlostí 1 metr za setinu vteřiny. Tak takhle to nejde. Musí se na to jinak. Zatímco fotograf zaostřuje, postaví se dva bližní k Dášence a povídají jí pohádky, aby vydržela hačat. Ale Dášenka nemá zrovna chuť na pohádky. Nýbrž chce honit mámu. Nebojí je horko na sluníčku a začne fňukat. Nebo v rozhodném okamžiku hodí hlavou s takovou rychlostí, že se na desce místo bílého štěněte ukáže bílá šmouha. Když takto zkazila desku, uklidní se Dášenka a sedí jako pecka. Zkusili jsme ji přinutit mírným výpraskem, aby v 5 vteřin poseděla. Vzpouzela se jako posedlá. Podpláceli jsme jí kousíčkem masa. Slupla je a hrnula se za dalším soustem s takovou čilostí, že to zas nešlo. Ono to vůbec nešlo. Pánové, spíš se dá fotografovat pád do propasti nebo blesk na nebi, než život štěněte.
Říkám vám to proto, abyste dovedli ocenit těch několik obrázků, které se podivuhodnou náhodou nepokazily. Bylo to k tomu třeba takového štístka, jako k tomu, aby člověk našel v uhláku diamant jako pěst. Já jsem takový diamant sice nenašel, ale musí to být příjemné překvapení. Na té fotografické páračce je nejzajímavější, že se takové štěně vyvíjí. Myslím, v černé komoře ve vývojce. To nejdřív vyleze černý čumáček, pak se zalesknou černé oči, načež se ukážou černé slechy. Ale nos, jak se na pejska sluší, vykoukne z obrázku první. Zkrátka, máte-li fotografický aparát, pořiďte si k němu štěně. Máte-li štěně, pořiďte si k němu fotografický aparát a pak zkuste své štěstí. Je to napínavé, napínavější než lov na plachou zebru nebo tygra bengalského. A více už o tom neřeknu. Přesvědčte se sami. Tak, to jsme si početli o fotografování a příště budeme číst pohádky pro Dášeňku. Ahoj!